To uděláš znova. Máš na piču natočené, vole. Nemám, mám to dobře. Jo, mě se chce srát. Musí si vysrát. Musí se vysrát. Teď do toho můžeš kecat. Ne, jak to. To je tady, co nechat takhle. No co? Že prachy mám muset dobrat. No co?
lístek. Jsi říkal, že je pro peníze, a že ne, lístek. Říkám, jen dojde, teď řekne, jestli mám vůbec peníze. Aby to všechno neštrkla, tak řekla, že to vrátíme. Že počkejte. Hej, tak to vypadá na 10, hej, možná třeba. Když jim tady. Tak když neš, tak prostě je celý krát taková. Aspoň to, máš jedničku. Mám dvojku. Myslím, že se trafím. Teďka jo, kamarky. Je tak. Připsal jsem. Tohle je nadmíráka. Milá. Nevím, ale nadmíráka. Jo, a kdo nosí ti do pivo? Co tam sedí? Jo. Je tam sedí, víš? Ještě to byla také jedna, že? Tak já si řeknu, že 368 To mám ještě na panáka, ne? Mohla by nám dát tomu, že? Říkám, to mám ještě na panáka. Určitě zůstane kousnout. Já si řekl, že ten 300 už mám přes 50 korun určitě. Teďka už mi tady být 250. No. Ne, to je kravina. Ale mít. Tam si 684 korun platili za to. No. Už 20 korun za taková kulečník další, tu máš 200. No a ty tam další, no, je 240 tam bylo, musím dát no. 150 korun, no. Ne, mohl jsem se dokolik já úplně mokrát, co už tam dělal. Teď mám ještě na jednoho panáka, vole. Panáka, ještě pivo kofola, vole, a máš kilo ještě v kapsi. Vole, keci. A to námorky objednáme, ne? Co? Námorky objednáme. Jo, panáka se objednám. Jako já jsem no, že jo. Mám mátor hodinu. Jak já? To je 40 korun, vole. Řekni to. A ještě beru moc dám. Na renku. Na bolky zvěl, že jsi ty idiot, když už na to. No, Jo, to řeknu. Nejsem té, vole. Ej, vole, zde je nalítám, že to. Co to je? a že to je hospodská. Že to si dají do dáváme do čtyřikrát. Jaký to je? Potřebuje šlatnou, pak se pivo, šlatnou, když se hned a půjde dolů. Zase nahoru a pak jde dolů. Jaký řekni? Kde se vole, co čekuje? Všechno. To je dobře, no. Jede. Hej, proč mi to spíš si to jdou? Jsi blbý? Co já vím? Ale ukažte. Ne, já jsem navedený. A to tam nejde vidět, víš? To si pížete. Ochu to bere, co je tam do kusek. Jo, to jsou zvědavý. Proč si myslíš, že jsi viděl všude? Tak ten jsem musel viděl. Ten si jsem mu kecal, ale Jsem mu taky koukal. ty? No. Už nevidí. Co mám včera? Já jsem mal co vedli? Píča, furt asi smrkat, vole. Co? Dělal. Viděl jsem si kuce tak postavená. Teď si dal. Náhodou jsem mu když říkám vodu. No. Tak vlastně jako před branku. Tak se tam. V linku, to je to měsíka. Což tam bylo. Jo. A už jsem postavil lipo, jo. Co si píše? Jo, to je a on dělá v prvním On dělal
dělá statko zedničí. Já bych to neřekl, to je zedník. Musí to tak přímo. To jo, to už budu já lepší zedník. Já ti třeba, jestli příštím představím, vole, jednoho týpka, on se jmenuje Vašek Kudec. A on je taky využený zedník. A kámoš mě říkal, Abraham, mě říkal, že stavil zeď. Takže stavil furt rovně. A potom už... A ještě ty pravdu, které je stejné, no. Co vy namítáte? Ne, to jsou tady, ne? Těch sledů To jsem zvykla. Neděláte A že prostě měl lešení, ne, postavené, a že už mu to nevycházelo, tak si tam dal poliš, ne, jako celou krabici na toho polišu, a na to si stufl, a zase mu to nevycházelo, tak si tam dal ještě poliš, kýbl, zase mu to nevycházelo. A že jak se natáhal furt, ne, jak se prsil, jak prostě, když děláš, jo, a děláš na výšky, tak jak se natahuješ, tak jak se natahoval, tak ta zeď, vole, potom se spojil ze sporázy zeď. Tak dal hloubku. Ne, pak to tak postavil, že už, tak dal hloubku. Ty dal stříčku, by najednou nepotřeboval. A to dělal letěl. Tak by najednou nepotřeboval, právě letěl. Já bych začal počekat na toho cykle. No úplně pičovku, že tak hloubku, to, no jak tady to, že tak dal hloubku, vole. To by oni nepotřeboval, ti říkám. No to úplně nevěděl, že. Že to vykládal, vole. Jak se nezačujde. Na piču si mám hrala. Ne, už jsme dělat spolupráci, jo. No nic Nikola, na zdraví teda, no, tak chceš, jak slouží. Jo. Já bych to potřeboval pašlo. Sorry, já už jsem teda nechal. Já se na to musím tak veličky už. Yes! Ale tady bych to se mohl nechat, ne? Když spím u té babičky. Tak pojď, mám teď spím nahoře, jo? Jo, pojď. Tak můžeme koupit ještě. Že a kam jdeš? Mě tady nečeká, ne? Že já myslel, že půjdeš se mnou. Říkám, mám se mnou chodit dělat to dřevo na to uvidí. Říkám, jo, a když jsem ho vzal. Tak můžeme jenom pana kamera. Je to ne? Dal si nebo ne? Dneska tady nás budou vidět největší výdělek. Jo. Přes 3 stovky. Možná nechám na všechny prach tady. Ale moc jsme si to dílet, no. Musíš to počet na matematiky za 5, jo? Cože? Když na poleti jsou to matematiky za 5. Jako já neumím znát chvilku, ale jinak bych to spočítám. Yes! Dobré, no. Jak chleba s máslem a osolením. Co? Tak říkám, jak chleba s máslem a osolením. Ne. Co to radši patří na ty dvě? Ještě už na 9, vole. Ještě máme 20 minut. 9 a 5 minut. Staráváš mě, vole. A jo, 9 minut a 5 minut. Ty na plánu, vole. No, však říkám. Ještě 20 minut, když je 9 hodin a 5 minut. No, Takže ne 20 minut. a tak když je 3/4, tak to spočítej. Do 9 je, vole, 15 minut a plus pojď, vole, 15 minut ještě. Jo, to říkal. Hej, řeknu ti, že moje nohy za ty 2 hodiny si zvykny. Co by nám, vole? Ale víš co, to je dobře, vole. Počkej, až třeba někde, až budeš, vole, třeba nějaké v práci, ale to stát, vole, celých 10 hodin na noha. To je závod, jako. Ono se to nezdá, ale to se ty nohy bolí, proto si jenom těšíš, až si sedneš na prdel. Nebo když si lehne, to úplně uleva, tak si jako to uvolníš ty nohy, vole. Zamiluješ. Jako děcko do prdele.
No, jdeme hlavu. Ano. Odrvat ucho. Počkej, ty chceš odrvat ucho, já. Také. Ne, holube. Počkej, tak mám tam byl blbla. Jo. Ale pochytnu to. Víc je daleko, jsem šel jsme na gol. To. Víc je daleko, jsem na gol. Tady. Tam šel. To je daleko, šel. Pracovní. Já jsem to nosil do školy. Když tam byly ty díry. No to. Co je dneska? Druhé polohu se nedaří. Určitě jenom můžu být přeplátat do školy, proč já nevím. Ty se na něj pořádně podívat, ty vypadáš buzera. Přesně. To je kurva. U nás to, ty tepláky má, dokonce má tepláky buzera. On to vydojde, já chci dělat francouzák, jo. No, tak to je fakt buzera. Ale tak jako já třeba se zmiňuji, vole, co dáme taky musí, jo. Třeba teďka, vole, když jsem s ním jel na středu, tak jsme si dali 2 pusy, vole, že jsme se toho neviděli. V autobuse? Mezi lidma? Ne, to měl přestávku, co jsem. Aha. Ale jako většinu, když jsme ho znali, vole, tak on, když jsme byli tady, tak mě udělal jak cucáka, vole. Jako mysl, to není problém, vole. Jako není, já nejsem... Tak jo, ale když to vydojde mezi, když to tam lítí, No. a uvědomit, jak si třeba Jo, francouzák. no. To zase jo, potom. Takže říkáš, že je to buzera. No. No, ty řekne. Ten, kdo se chová jak buzera, tak není buzera. Ten, kdo se nechová jak buzera, ten je buzera. Když je pěkný, jo, teda. Ještě to začí, dobré. To poznáme podle toho světla. Já vím. Je podle se stalo, že to natáčíme ještě, jo? No. Teď předtím to svítilo, víš, a to dnes svítlo, jak to bylo. Jak to dělá Gurman? Jak to dělá Gogo? Šiška! Ale jo, pokud kdybys viděl video od Goga, on nejdřív začal se šiškou a pak dělal make-up. Finalizovaný make-up. Víš jaký? Vzal si štětec, vzal si nugetu, namočil a dělal. A začínal se make-upem. Víc? Gogo je prostě není. Gogo je prostě nejlepší. Ano. Se nám nedaří. No, tobě jo, už, ale ne. Jo, už taky ne. Jo, zase. Co? Že? A všechny to domízlo, viděl jsi to? Jo? Já, vole. 10. Ne, je taky kulečník takový. To vypadá, vole, jako lečník. Tam už si zahrál radši jenom ten normální kulečník, ten mi jde líp. To je jedno. Tam si můžeš zahrát, co chceš. A tam, a zase u nás, ten kulečník, ten týrový, je zadarmo. Jo. Tam máš zadarmo, krakarabou platíš. Kolik? Za krakarabou. To máš na hodinu. A to máš, myslím, 4-5 na hodinu. Chceš pětky? Jako 40 korun.
tak je to těžší. Tak je, ale když jsem to zase počul, tak... Jo, no, že to je parádní, to budeme dát kuletík, když bude volný. To si myslím, že asi nebude, že? Jo, oni tam většinou člověk hrajou ty šipky, víš. Jo. Právě ten karabol tak drahý, víš, že ten kulečník je zadarmo, ale zase je to dobré, jako. Kuletní gumy, tam ty jsem vyhrál. Sadí se. Klidně o litr. Co? Klidně o litr. To jo, já se nedoplatím, že vole. Já ten ten budu ti vyhrát zpátky, jak si se odvám, a budu se celá za bych vyhrál. Jdu? Jo? Tak se na to je 12 minut máme na to. 12 minut pojebaný. Dámy a pánové, to byla končíme. Jdu? No? Hej, já to musím dát. Tým a René Kobík. Yes. Co se dá? Yes. Mají nejlépe jako Pike. Víš, co to je? Ne. To je rakouský. Víš, já se to musím naučit. Jo, taky ne. No to je jediné, co umím. Mají nejlépe jako Pike, to je máte rád, chtěl bych jsem Joshua. Jo? No, něco takového. Ale jako Majna Libe to je... Já tebe taky. Jako Majna Libe je, že tě mám rád. Já Ale taky. Komertika to je prostě něco, že tě chci oprcat. Já tebe taky. Něco takového, víš. Tak dneska večer, jo? Děkuji, pane Žulina. Ty musíš být fajn nějaké zkušenosti, víš. Jo, musíš říkat, že tu máš zkušenosti, že? S tím sportem. Jako s babičkou, já. To ty? S tou babou. Jak jsi mi říkal po cestě. Jakou? Že ti někdo zavedl na základ s tou babou, že neodkozila. To bych mohl říct tvůj příběh. Kolik je zase? Co? Jedna. Ne, bude 5. Dámy a pánové, dokud tu Renek není, tak vám chci říct jenom jednu věc. Měl takovou příhodu. Kámoši, nebo byl s kámošema vlastně jeden chlastat, no a jak se tak ožrali, tak potkali nějakého chlap, nebo babuš. Byl to babochlap, který vlastně měl už kozy, chtěl být ženskou a tak ho zavedli s ňou na záchod a jak viděl kozy, tak si říkal, to ještě dám pěkně, to podíval se dolů a viděl stoupil penis a tak se lekla, utíkal a už se nevrátil. A prej chodil obloukem, radši. No, to byla paměti příhoda, zase šel na záchod, takže nás můžeme podvádět, protože on by to vůbec netušil. No ale, co? Určitě příští víkend natočíme další díl, ale v jiné hospodě s jinýma lidma, více lidma. Bude to další určitě video a bude tam celý víkend, takže celý víkend bychom mohli natáčet obchvatku do neděle. Teď už se vracíme dom, takže uvidíme, co bude, uvidíme, jaký bude ten úspěch. Během týdne to zrenderuju, dám to na YouTube. Pokud se vám tohleto video bude líbit, dejte like, odběr a komentujte jakkoliv. Komentáře dobré i špatné, bereme i lajky, disliky, to nesmí chybět, že ano. No ale doufám, že těch lajků tam bude víc. Ježišmarja, jsem právě rozbil topení. Ale protože to není topení, to je že zásuvka. Zásuvka, víc ne? No to je jedno. Takže, když se vrátí, tak nevím, co bude dělat, ale za chvilku končíme, takže
to budeme končit i my, vypneme video a budeme končit, proto říkám tenhle ten závěr. Protože ještě chviličku a no, my se s vámi rozloučíme, řekneme k tomu další věci a možná to zopakujeme. Některé části se potřebuji stihnout, ale protože jsme tady třeba chviličku nebyli, něco jsme řešili, nebo když jsme byli na záchodě oba dva, no, buď to tam nechám a více prázdnou budu, takže jdeme, au! Máme potom. Nikdo nemá praky. Máš jako peněženku u sebe? Svou A moju? na kapsi. A kdo co ty na sebe vypěl? Můžeme byli bez peněz. Nebudu se to budu tam vole. Tam mají svoje věci, co jsme Jaké? žádné. Že víc držel si, víš. Ale neboj se, já si kontroluji všechny svoje. Jo. Co je moje, tak to si Až to video budeš sledovat. Když budeš sledovat, tak mě zabiješ. Proč? To uvidí. Co jsi dělal? Ty jsi flusno dobýváš, ne? Hajzle. Jasný. Ej, to by byl dobrý nápad. To jsme mohli říct dřív, vole. Píče, to nikdy nedělej, vole. Takový hajzl bych nebyl. Tak právě, vole. Ne, to bych nedělal. A já, až to budeš sledovat, tak mě zabiješ. Možná. Tak kurva. No, jdeme. Víš proč? Ne. Řekl jsem nám tvou příhodu. Moju. Tvoju. No, tak říkám moju. Jako do toho. Jako. Ej, toho bylo. To není možný. A ty máš nějakou příhodu? Nemám. Proč? Proč jo? Možná tak, že jsi mě to dal do zadku. Tak neboj, půjdu zpátky, nepojedu. Právě se bojím. Tady to je nějaký horor, na večer. Že? Já se bojím, já půjdu tam pokud do práce. Já nemůžu se nepochopit, piče, jak někdo mu mě strach z hororu, no. Tak je to jenom film. Jo, nevycvať z hororu. Když ti u hororu řeknou, tohle se stalo. Tohle byla skutečnost. No a co? Když se to řeknu, tak co, vole? Stejně vole na to hledíš, vole, na vidíčku. Jo, a přijde k tobě jedno si zabít. A co uděláš? To doplácnu, vole. Je to kohouta. Další příhoda tvoja. Máme doma kohouta, jdeme z zahrady. Ne. Doma kohouta. Nenám se rádi kohouta. My mu řekli, ty vole, vyser se na pole. Dál jsi nebo ne? Nedál. Jo, počkej, nedál. Ty? Nedál, vole, co ti pleteš? Nebo dál? Já nevím. Jak to sleduješ, vole? Já jsem se teď řekl, já nevím, jestli to dělám, ne. Ale asi ne. Už to si někdy kopali s kopírem. Tak nebyl, jo. Dál? Jsem si někde tak kolik je. A už jsou další ještě. Je tak měla shodná šťatela na míru. Když máme na to si... Yes! Zase mi řekl čas, ale 4 minuty na to mám. Jo. Slyším, yes. Yes, my baby. Meine Liebe, komm, fica, ja? Yes, my baby. Ja, gut. Yeah, baby. Meine, gut? Ja. Ještě já. Jo, znamená to jo. Jedeš. Ja, gut? Já good? Jo, dobře. I'm sorry. Ne, promiň. Nada. Jediné, co mi... To je Němčina. Ne, tam to tež Němčinu nejsem angličtinou. No, tak to je jedno, nic nemůžu stát. No, tak jo, ale... Jak tomu rozumím, jako. Jo, škoda, to je nechápu, co učím dva jazyky, vole. Pak je to
I'm sorry, to je jako anglicky, no. Promiň, no. Ale jako oni to moc zase. Jo. Ahoj. Já jsem ti řekl. Trefil, čo? Čekaj, ty to netrefil? Jo, trefil. Trefil pilu a A to jo. bylo modré, ale. Jsi slepý jak... Ty jsi slepý Yes, už mám 3. Jsi slepý jak můj kokor, vole. Jo. 3, jo? 4, 5, 10, cože? Za 10 dnů? Ne, už máš víc než já, vole. Jak si bude? Máš 27. Jo. Já mám 20, ty máš 37 a mám 27. Ty vole, já mám poprvé desítku. Mě teďko porazíš, ty piče, už nemáme tolik času, vole. Aby se tě dohnal. 2 minuty, vole. To je buzera. To jsem měl co naučit, no. Jo. 1. Nedáš, vole. To už je jasné, že Parchán, vole. Přesně tak jsem to chtěl. Pičo. Takže. Mám 30. A ty máš 37. Ty jsi mě rozosmál. Stejně si vyhráváš, vole. Já už to nedoženu. To ne, no. 2 minuty, To je lepší. Či to je to vyhrál, jednu já ne. Čo? Měli bychom si to lopazat. Já to nepotřebuju. No, ale tak ty ne. Já jsem to mazal. Kurva. Frácek malý mě porazil. Už je Frácek. Co si Frácek O proti? 4 roky mi mladší jenom. No, však to už si Frácek. Ty vole. Co je? Ježíš, ty vole, chodíš za mnou. Tak jde za červenou. Teďka dáme jedničku. To bolí. Ne. A je to. Ha. Ne, nesmí tady desítku. Oh, wow. Oh, yes. Čo? Teďka desítka. Tak 3. A Manťák bylo. Mám trojku. 3? A No, už nedáš. A zadá by se něco jiného. teďka asi bylo, nevím. No, už je konec. Tak se vyhrál. Co mě vždycky bavilo? Co je další? To co? Jaký ty to? To baví každého blbca. Já jsem tam netrefil. Tak to už vypni. Yes, good, skončili jsme. Takže to skončili a já jsem vyhrál, jo. Že jsem to hru hrál poprvé. Poprvé. Ze dvou her. to hrál. Poprvé v životě jsem to hrál, ano, přesně tak. A poprvé jsem vyhrál, byly 2 hry, jednou já, jednou on, takže to bylo férové. A protože se pomalu učíme a... OK. My víme, že slabá baterie.